Hodně lidí teď, jak jezdí na dovolení, dělají fotky, tvoří tomu příběhy. To jsem já byl vždycky dál a tak jsem se rozhodl o svý dovolení natočit. Dokument Pavel Durovka v Mariánských lázních, to je název tohoto videa. Takže se posaďte a hezký sledování. Kurva fix, já nemůžu prostě ve videu, ale já se tam vidím, počkej, teď to dám. Já, jedeme do Mariánských lázní. Teď to drží, jedlo či. Ty jo, tady. A než pojedeme do Mariánek, tak přestupujeme v Plzni. Ve třetím nejlepším českým, ve městě, kde je třetí nejlepší český fotbalový klub. Slavia, Sparta, a pak Plzeň. A za chvilku vyrazíme. Lucie, chceš něco říct? Udělej tam pusinku. Kufry, který balila moje drahá polovička. Jedeme na týden, ale vypadá to, jak kdyby jsme jeli na 2 roky. Cože? Povídej. Žena je potřebná. Ale i kufry tolik ne. Co tam všechno je? Spotky. Šprcky. Ty se jedina. To už se samozřejmě kecá do telefonu, jo? Ona mě teď chtěla schodit, jo? Jo, schodit, to bylo trafný. Ještě si máme myslet, že ho mám malýho, ale já ho malýho nemám a to dobře víš, že ho mám nadprůměrný, jo. A přijíždí nám vláček, jupí! Učíš se jich si vlasy? Co? Cože jsi chtěla? Na záchodě teče voda. Nejsem pás. Jsi chodí na záchod? To jsem ještě neviděl. A zvednou prkínko, ne? Já třeba. To by bylo hustý. Třeba. No to jo. Jsi nějaká unavená? Přestává občas. Jo, to je fantastický. To je počasí. Ty je hezky. Úplně třicítky, ne? No ty, logo. Ty jsi třicítka. Ještě ne, jo. To je fantastický. To je fantastický. Je zamluví. To je fajn. Za jednou budem v Mariánkách. Do té doby se žeru Pavlíka. No, tak to jo. Nebude nikdo dožerat. Já můžu. Dobře. Kde? Ale už jde nějaká ženská, musí zaplatit lístek, máme ho? Myslím, že ho mám. Dobře, ne. Tady máme Pavlíka. Co? Tady máme Pavlíka a tu držbu. Já mám drži rubu. Ten Votos malý. Nejsi Medju. Pára dobrota, veď. Jo, ty tvářičky, to bych sežrala. Už se blížíme, no. Kam? Do Mariánka, ne? Cože? Jo, doma já, no to zjedala. Tady neprší hustý, vidíte to lidi, jo všichni. Nevím, prostě to si. No jistě. Co to mě? To se dá. Jsem se určitě, koho zajímá nějaká chodba. Víte, ty jsi taky točil všechno možný. Když to točím, tak je to zajímavý. Jo. Já samozřejmě. No to jsi přišel jak? Jsem řekl, dobrá. Ježišmarja. Když tam... si fotíš? Já tě nefotím. Co bylo? Něco masku, asi uložíš tě, že už je plný. Mě to masku nikdy jim no, se mě to už. Jak vidíte, podle nadpisu
Jsme na místě. Řekni něco. Paráda, a nevím se masírovat. Masírovat? Dobře, jak ji zmasíruj, to uvidíš. A vyrážíme na hotel. A jsme na místě hotelu. Luci, zamávej! Nějaký komparz ještě tady vidíte. Za ráda hraju samozřejmě. Restaurace, lajky. To je věci. Lucinka, papa, poličíš. Co je to za poličku? Zelná polévka. Olibona. A obsluha je jaká? Žena. Tak to je dobře. Ham? To u nás Budějící najdeš. Když teď pomluváš Budějovice. Ne, ne Budějovice jako město, ale lidi, co tam jsou. Ne, nebudu zlá. Nebuď zlá. No, ačky nebuď zlá. Ham. Popoukej si. Jdám taky. Ne, to je dobrý. Dobrá. Teď to budou bomby. Bomby, no. Bomby posílají zprávy a kazíme video. Ham. Ty vole, jak zastřelím. Ale to byla mamina teď. Nevíš to. Pokoj. No, tady je nějaká ženská. Kdo vidět před zrcadlem? Chcem to vidět. No, ale oba ty věci, to je hrozně zábavné. Vidíte, miláčku? Tak. Kde vidíte vanu? Na rohem je záchod, nepotřebujete vědět. To ajťáku je tam dostatek. Zatím, než vždycky asi nějaký puzzle. Oh, co se praštil o tu židli, to bolí. Nebudu tě točit z dola. Víme, že jsi nahatá. Ne. Jo, vlastně máš to. Tam to. Akorát tady nemáme balkon. Jak je to možný, čoče? Vidím tady nějaký žlutý barák. Jau, ty krásno po druhý, to už je ale trapný. Tak se zdačká kafička, miláčku. Čekal se na něj dneska hodně dlouho, víš? Od rána. Od rána. Sledujeme dění Mariánských lázní. Co to máš dobrýho? Dortiček. Čokoládovej, viď. Máte si je primál srandu. Cože? Jste je primál primál srandu. Jo, tak fajn. A jedem, dolů výtahem. A koukej, hustý. Jak to došlo rovnou, je to vidět, ne? Vy to jede. Ty s tím jezdíš, no já s tím jezdím. Vy viď, bylo vidět, jak jedeme. No když si dohodete jedej z toho ty kacané, ale bys to musela toho lukovat. No ale dobrý, budeš to stopnout. A už jsme dole. A teď jdem na večeři. Ho, ho, ho. Zavlídí ovoce, dej si Pavlíku. No vidíš, teď to... Co? Melon. Hroznovivé, no. Hroznovivé. Je to hodně sladký? Jo? Prostě to nechcete vidět, no prostě. On si jde. Hele, jak mu šmakuje. No bach, aby si se neudusil. On už to snět, hele, to je borec. Tady máme pětička, tady máme pětička. No to žerej toho, vidíte to? A Lucinka nic nenechá. A Lucinka už nemůže stejně. A jdeme prozkoumávat bazén. To nahrávat? To by jsi byla nahraná. A já tě nenahrávám. Já to slyšela. Co jsi slyšela? Pipnutí. To jsi asi prdla. Jasně. Fakt? Takhle. Určitě. Co se stává? Proč nahráváš, proč nahráváš sebe?
Protože nemám šátek. To je debil. Já se šátkem nespím, takže se nebudu hrát. Co máš nepotřebuješ? Křilotovku. Co? Máš křilotovku. Já jsem ti rozměl řechtačku. Řekni něco do kamery na předspaním. Dobrou noc. To je opravdu originální teda jako. Řekni nakonec prvního dne něco. Teď jsem myslel, že ukážeš pakáče doma. Debil. No říkej mi debile před lidma. Ty to žádný. Ale uvidí to, ne? A nezakrývej se. Řekni dobrou noc. Dobrou noc, papa. A druhý den v Mariánských Lázních trávíme na obědě v restauraci. Vůbec netuším název. Klasik. Klasik. Restaurace Klasik. Olipu. No a co? Řekni, co jsme si objednali. Co jsme si objednali? Klasický český špagety. Klasický. Ale restaurace je to pěkná, to jsem si myslel. Jo, ale to pro mě dáš. Ale nějaký děda. Škrabe se na břiša. Jsem má taky, hele. Ty spadne z těch. Co je sladu? No jasně. To je pěkný. To moc sedět nebylo. Usměj se. Tak, jsme dostali jídlo konečně. Po hodině, jo. To jako to vypadá. Je to dobrý. No to je hlavní. Tady mám linču. A jak to vypadá? No. Aha, no to je. Tady koníčky. Ježišmarja. Krásný. To zvířata jsou, co? A už jsou fuč. Už to jde. No nazdar. Co jde dělat? Jdeš plavat župan, jo? Ne, župan si pak jsem tam. Tak utíkej. Utíkej. Čem? To je fantastické. Nevím. Co? Co boty? Jsou ještě boty nějaký. Kde se vám? To tam chceš jít bosá, nebo co? No, to je zajímavý. Nechci antispoje, no. A už jdeš? Jdeš. Už se prodají hodinu, než po tu tady jdeš. Jdeš. Čeká, že diváci neviděli, jak jsi snad dovolal župo na 7 hodiny. Už mi nikdo nepomůže. Že mě prdí. No, určitě. Hele, ale asi se jenom kartu, ne? Na co kartu? Budeš v bazénu jako platit něco nebo co? Tuhle kartu. Jo, tuhle kartu od pokoje, jo. No, to je ono. Cože? Pojď se mnou chvíle, jsi. Nejdu teď, teď se jdu najíst, mám hlad. Tak. Tady máme papání. Tak to asi jo, takhle máme
už nemáme skoro kuřátko, který se spapalo. Bramburky, tady jsou talíře, tady je rýže. Tady je talíře, nikoho nezajímá. Rýže a tam maso, co nevím. Maso. Tady je něco. Knedlíky. Hustý, tady máme ananas. Anapanas. Tady taky, tady je meloun. Jablíčka. Banány. Ještě zelený. Tady máme. Rajčatový salát. A proč jsme neměli rajčatový salát? Tady je taky něco, takhle hustý prostě. Prostě jsme týpci. A tady je, nevím co. Co to je? Aha. A tady jsou zákusky, už jsem měla neskladem. A takhle stolečky a tamhle taky. Na dost už. Tebe, teď jsme u špačka na grilu. Tady máme krb. No, takhle to tady by... Takhle... Mám to naležet to, co valíš? Jo, s tebou se potápím, jo. Teď to držím, co by si chtěl, ale drž... Tamhle máme kadě, budu teda... co to je? No to je taková ta budka, ne? Ne, tamhle to. To je to ptačí budka. Ptačí budka. To je taky budka, ty vole. Tak se si dělo. Tamhle je sova. Kde je ta sova? Jo, tamhle. Pálená. Tady je Pavlík. Hele, nechtěli jste, aby tam viděli moje prsty, tak tam nevidí. No, a ty tam bude vidět, ale toho bude tam nebude vidět. Já tě tam vidím. Tak jo. Takže tak, takže Pavlík se zase rozjel, ale my o to nestojíme. No tak to uvidí nás, paní lidi. No tak počkej, ne. Hledáme háje. Ale Pavlík má takovýhle labanec. Děkuju. A já mám takový. Takovýhle labanec má. Vidíte to, jo, všichni. A já mám takový, A jdeme se spát. Tak. Teď se nacházím u malého jezírka. Tamhle vidět nějaká stavba. Tady je nějaký, já nevím, co to je. Nějaký kluk ze sochy. No a to je takovej zdejší parčík. Aha, to mě už radši nebudu hrabat. No, takhle to vypadá. No, je to krásný. Moc krásný. Podle Google Map historický meteorologický sloup. Sice úplně nevím. Jo, holube, pojď, budeš slavný. Sice úplně nevím, jakou tu mělo funkci, ale je to zajímavé. Podívejte se na ty krásné kytičky. Tamhle je ta zpívající fontána. To natočíme zítra, až bude zpívat. Já už jsem ji dneska viděla zpívat, ale bohužel jsem měla zamořenou čočku u telefonu, tak jsem to nemohla natočit. No nevím, co to jako znamená. Jakože velký. Máš kytičky, tamhle je taky kolonáda. Vlasy v oči. No až takhle půjdem.
No, tak to... Vlastně to... To je to, co jsem chtěla vyfotit, no. No. Tak zatím. Ještě tady by měl být léčivý pramen, který tady doporučuji doktoře pít. Tak by mě zajímalo, jestli je to opravdu léčivý. Ať se nekecají. No. Takhle to takhle teče. A tamhle se to může napouštět třeba do nějakých flaštiček, nebo jo, nebo tak. Musím koukat pod nohy. Hop. Tak jo, tady máme i máme kytičky. Takhle. Kde jsou ty tamhle? Ne. Takhle je tohleto. Jo, tamhle jsou, ano. Jo, tady máme přímo takovej dřez, nebo umyvadlo, by se dalo říct. A tady se může člověk napít z toho. No, to je takové, no. Já to teď nic nemám. Teď je tady večeře. Já mám takovej mix všeho. Pavlík má zeleninu. Co to máš, Pájo? Na vodou kasu pro chvilku, teď půjdu další. No a to maso je jaký? Dobrý. A jaký máš? Dobrý. A jaký máš? No, vepřový a hovězí. A já mám tady špagety, tady mám nějaký taky maso vepřový asi. A tady mám líčko na víně. A tady je kytička. Já teda točím, fotím. Já teď si se prozvedu. Komu říkáš? Ty se ještě, jak to můžeš ještě dostat, já jsem předělaný. Víš, já mám velký apetit. No to jí má. No, to si dej hodičku. Ale jak to vás, nevím, nevím. Takové ty pecky, to je teda hruza. To tak bývá, no. Netočím. Teď hledám fotku, kompozice pro fotku. Okay. No to fakt, je to čím. Vádíme si šunky. Já jsem opíchaný krk. A opíchaný krk, Lucince. Na čem tě opíchaný krk? Na čem? Čím? Já tak čím. Čím tě opíchaný krk? Plynovou injekcí. Plynovou injekcí, jo? Nebo kouřovou. Plynová injekcí, to je jako z plynu, když si někdo prdne. A pak teda jde. Opíchaný krk. Trapézy. Jo. A byla jsem ještě na obkladu Rašelenovým. A dobrý, Rašelenovým. To bylo daleko příjemnější tedy. Než opíchaný plynovou injekcí. Jo. Plynovou injekcí. A teď jsi taková utáhná, víc, z toho. Bylo to pak jako drsný. Jo, jsem měla lívancek k snídaní. Ano, a kolik jsi snědla? Asi pět. Pět lívanců? Ty jsi se ženala pět lívanců. Chabí, já ti dám ve určitě. Co? Bolí mě všechno. Ty lívance? Ne, ty už nejsou. Pět lívanců. A to bylo jediné, co jsi zdala k snídaní. Ještě trošku slaninky. Počkej, ty jsi zdala lívance a slaninky. Taky to pak bylo od Nutelly. Lívance taky a slaniny. Jo. To je hustý, ty. Džusík a kafičku jsem dostala. A obsloužil mě takový sympatický mladík. Ty počicho ti povídám.
Sympatičtější než můj? No tak to teda není, jde si to, nevím, synku. A když si vemu, co si všechno snědla a vypila, tak si tím, že se z toho ještě neposrala. Naopak právě, že mi to jako udělalo hodně dobře. Jo. Dobře, ne. Sedíme v restauraci a čekáme na oběd. Já už mám hlad, ale to by si tady nikdo nestal vybírat oběd 2 hodiny. Tak já se tam pak vyjetala z Lasovce. Fakt, jo? Jo. Tak vyjetala z Lasovce na 6 hodin. A cože? To se nebude mít. Tak si dáš něco jiného. Nebudešní kost, si dáš. Kráta Pepsi z Matony tam vůbec nesedí do tady toho stylu. A natočíme si střechu. No. Už jsi se vybrala, že no? Tady ty vymoženosti. Ale řekni, že jsme... Vymoženosti. V restauraci, jak se to jmenuje? V restauraci, jak se to jmenuje? Jmenuje se to restaurant Central. Tak už budeme obědvat? Je to... Ty si kvůli dítě si už něco ženskou. Španělská. Španělská, tady jsme viděli. A tady je člověk, u kterého čekáme na jídlo, protože se jim vyrábí hodiny. Tady už nemá lazeně. Tady už nemá lazeně, tak si musí prostě čekat další hodinu na jídlo. Já se lidi nebuď takovej. Pomprlý. No právě. To jsem neřekl. A teda řekl? Tak. Pavlík má lososa s bramborem a se špenátem. A já mám tagliatelle se špinátem a rajčatem. Dobrý, jo? Dobrý, jo? To je za ty prachy. Tak jo, tak zatím. Tak teď jedu lanovkou. Ale ono tady zatím moc vidět nic není. Ježišmarja. Bojím. Trošku, ano. Je les. Tamhle před náma je, jsou lidi. I za náma je taky další. To dělá takový rány. Mlas. Já už jsem s tím nejela strašně dlouho. A jako ještě sama. Teď jedu úplně. A budu ráda upřímně, až tam dojedu. No, tady máte lesy. Já se kouknu tady. Nějaká cedulka. Takový nebezpečný, no. Je to úplně nahoře. Takže takhle jedeme. Louka. Taky les. Je to hezký, no. Asi druhá zastávka, tak to bylo docela rychlý. Jestli to je ono, ale vypadá to, že jo. Takže už vystupuju. Takže... možná. Vypadá to, že jo. A já už tam dostanu ten prst. Parkujem.
Tak zatím. Tak máme tady. Už jsem to dojela. A teď jsem narazila takovýhle zajímavý dům. No, tady jsou autíčka, tam má taky něco. Jo. No a jdu dál. Na daňky. Jo, tady nějaká cedule. Kafe Meteor. Tady jsou všude lesy, je to krásný. Tady už se blížím, tady mají takový hezký staveníčku. Tady je nějaký hradník. Je to docela zimný tady. Než jsem šla tam, tak mi bylo vedro. A teď je zase zima. Tady je taky. Jo, to je hezký. Všechno takhle, tamhle je sezení nějaký, jestli člověk může dát nějakou baštu. A takhle to moje hezky pěkný. Tak a máme je tady. Já vám je takhle přiblížím. Podívejte se na tu krásu. Podívejte. Ten má parohy, co? A kdyby s ním někoho nabral na... Kdyby někoho nabral na parohy, tak asi to nedopadne dobře. Ale jsou krásný, ale nemám to jabko, babi. Jdem! Tak jdi na mě, no. Já pro ně nic nemám. Já jsem to zapomněla na pokoji, ale jsou krásný. Jako fakt, že jo. Tady ještě něco. Já jako kdy vidím, tak jsem si to hned nevšimla. Ale je to fakt boží. Hlavně nepřekážej tomu sloupa. Jak se pasou krásně. Mně se líbí ten s těma rohama, to je krasavec. Jen kdyby ke mně, no pojď sem ke mně. Sedm na mě. Tady blízko. Tady to je hodně blízko. Ke mně. No pojď. Hele, mladé. Mladé. No pojď. No pojď. Jak šeha těma ušima. No já nic nemám, no. Pěkně na to se ti vyseru, ne? Tady je nějaká naučná cesta, nebo jak se to jmenuje. No. Takhle to tu hezky vypadá, je to tady fakt krásný. No tady máme takhle o těch zvířátkách. Takže tady to, na co jsme se koukali, tak to nebyla semka, ale byl to Daněk. Zajímavé. Tak jsem si přečetla první sloupeček. Teď jsem v parku a je tu spoustu možností. Jo, tamhle taky. Tamhle taky hrát, nebo co to je? Jdem takhle trošičku, abych vám ukázal. Nebo tamhle. Je nějaký posazení. No, takhle to takhle vypadá.
No to je taky něco takhle. Máme zámek Kladenice. Takhle to vidíte všichni, že? Jak to vypadá, je to moc krásný. A tamhle, jo, zase prst. A tamhle, to ještě nevím, co to je taky nějaký kostel asi. Bych zajímavý. Jo, to vypadá taky krásně. To vypadá taky krásně, jo. A tady je... Tady je Karlštejn. Projíždíme městem. Zdár. Po pravé straně vidíme odpadkový koš. No ty vole, to bylo chvíli. Zabrá. Bych musel vyskočit pro to. Já bych hledala. No to, ale ono to drme jako, jo. Tam zpětá. Pěkně na to. Jeden. Po pravé straně. Ono trochu není moc vidět, ale je tam potok. Tamhle po cestě, když bychom přešli lávku, tak nahoru bychom šli ke zpívající fontáně. Vejď, Lucí? Jo. Jo, jo, jo. Tamhle taky vidíme něco. Je to celá ta nahoru. Stříkaj. Hezky. Hezky, jo. Jo, ty to říkáš, že nějaký profesor. Hezky. Provizorní park na místě zbouraného komplexu lázeňských domů. Hotelu Pacific odbočíme doleva a kolem divadla směřujeme k lesnímu pramení. Rechts befindet sich ein Lager nach dem Provisorium auf dem Platzhof. Jedeme konisci. A to je celský. Počkej, to jsou palmy tam. Prdeli, tam jdeme vpravo. Ten tady to asi oslavíš. Jede, Mariánský lázně. Mariánský lázně, jo? Jak to začíná ta písnička? A jak to začíná? Ježiš, a to chtěl překřtít. Teď mi ten mobil spadne, ale prdeli. A Františkovi lázně. Chce 30 metrů. Teď mi to, spadá. A mobil kde? Abyste viděli za mnou nic. Ne, to není vidět, nechci si vidět, teď jsem vidět já. Proč? Záběr jak mě. To teď je pravda. Proč? Proč? Já to bude nic. When we hold ball to move to them. Teď jsi tam ty. A teď je tam les. A teď je tam lidská. A teď je tam les. A teď je tam lidská. A teď je tam les. Co tady tady nic není vidět, tady je boha. No právě, jak tady je Lučka. Tady je Lučka, ale tady je les. Tady je Lučka. A tady je les. Ne, je to les. To je zase les, tam jsme vidíme Lučinku. Na tu šarky parka viděli. Vidíme. Tak máš pryťora. To je hustý. Všude. A po pravé straně hotel Harmonie. Jo, vypadá to má. Tak to máš v schodě, jo. Tady hraju badminton.
hotel Harmony. Prostě jak kříně. Na park. Teď mi to spadne ten mobil a máme po filmu. Tady to spadne může, tady to na pohodě. Tady máš hospodu? Tak je zajímavý, na to nikdo. Já jsem postala celou dobu. To samozřejmě to dělá. Máš tady nějaký hotel. Ale tady poprvé pohodě. Tady ukáž se. No taky hezký. Některý ty snad. Fakt jako hezký. To byl trikový záběr, jak si kvečku si. Ne, dangerous. To je odnávě. Entwicklung der Stadt beging am Anfang des 19. Jahrhunderts und jetzt. Grand Hotel Nabucco. Nabucco. Ja. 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 Ale fakt je fůj. A tady to je hezčí záběr. Babi, ale. Je od Mnichovského architekta. No, já to chci dopovědět. Je to hezký. Půjď si tu kameru. Půjď si kameru. Jo, kameru. Má to. Telefon nemá takovou paměť. Nepamatuje si, že včera byl takový. Mně nic jiného nenapadlo za blbost. Byl. Teď ji vidíme. Vidíme ji. Vidíte ji lidi? Teď mi chtěla přes pusu, ale to není vidět pod tím mobilem. Ne, ty jsi viděl? Loučička. A je tam palec, a můj prst. Máme jídlo, náš pozdní oběd, prkovička s mňůkama a s cibulovými kouškama a s ďábelskou tatarkou. Vypadá to úplně. Ďábelskou tatarkou. Vypadá to úplně. Tak jdeme jíst. Nacházíme se v muzeu městským. Tady jsme. Také vývoje a přírody regionu. To je nějaké ostatky a sochy asi. Tady nevím co, tady asi bude napsaný. Ale já než to přelouskám. No, tady je nějaký, to je strašně malinký na mě. To nepřelouskám. To je fakt malinký. Ještě je to psaný takovým písmem, který fakt jako člověk nepřečte. No. Nebo člověk jako já, no. Tady je ta socha. A tady jsou ty geologický ty výzkumy, no. Já bohužel nepřečtu. Důlní vozík, který s tím se vozilo do dolů asi. Jo, to přečtu teda. Tady je taky něco. No. Vypadá
zajímavě. Tady je taky, jsou, vypadá jako kamna, nebo co to je? A tady máme taky všechno možný, no. Je moc pěkný. To vypadá jako nějaký zámek nebo hrad, nebo co to je. Zas to tady nevidím někde napsaný. A tady taky to je hustý. No, to jsou... mineralogie. Jo, takže to jsou ty minerální kameny. A to já tady fakt studovat nebudu, to bych tady byla do rána. A tady to je taky moc pěkný. Tady bublá vodička v pařezu. No je to krásné. To je nějaká taky stavba. Tady máme Františka Josefa prvního. Tady jsou nějaké obrázky. Jo, takhle. A tady je nějaký pokoj. To vypadá taky asi. Edward. Edvard VI. Nebo VII. Mně by přijde teda všechno stejný, ty sochy. No. Tak tady máte takhle. Jo, a ty dějiny nikdy moc nebyla teda. Ale tak říkám, když už to jsem, tak si sem zajedu. To je křesílko, stoleček. Další křesílko. Tady je asi ten Edward. Je skříň, tady je možná nějaká jeho družka. Nebo jak se tomu říkalo dřív. No. A tady máme takhle obrázky. Ještě. Tohle je hezký, ten se mi líbí. To vypadá zajímavě ten obrázek, no dobře. Tady to je taky hezký. To je určitě v tom parčíku, jak jsem byla taky už. Bohužel dneska to nestihnu všechno, protože už je plno hodin a takže budu muset zítra dopoledne sem zajít. Takhle, že vám to musím ukázat, tohle, protože to se mi strašně líbí. Jo, tam jsou i lidi. Jo. To je prostě úplně krásný. Jo, to je úplně boží, jako. To je úplně krásný tohle. Co to je?
skateboardy a německy neumím, potřebuji česky. Osadu Gis. Že to je město přímo Mariánské Lázně, nějaká osada. U Kyselky. Je to rok 1815. Ty brďo. Je to moc krásný. Prostě. Je to hezky udělaný, no. Jo, takhle všude. Tady je kavárna. Tady si dám kafičko. Tam vzadu. Tam dřív. Předtím byla kapela nějaká. Tady jsou nějaký suvenýry. No, tak já takhle obejdu. Je. Nevím, co to je tady, co nějaké klenoty. Jo, že bych si udělal radost. Tamhle jsou do někam schody. Tady taky. Zajímavý. Je taky nějaká kavárna. Jo, tady je to takhle. Jo, ještě navezem do sloupu a bude. Tady to jsem chtěla vyfotit předtím, ale nějak mi to nevyšlo. To vyfotím teď. Tak a jdem dál. Dobrá. Tady jsou taky nějaké suvenýry. Tady jsou nějaké pohledy a takové blbojinky. No a tady právě hraje ta kapela. Většinou. Je taky nějaký zajímavý. Ale tady tu není, no. Tady tam většinou hraje právě ta kapela. Tady mají další zákusky. Tam pojdu. Čas oběda, takže zase další denní dávka žranic. Ty si neříkej mi Ježíši, nejsem Ježíš. Jsem Pavel. Dacana. Co bohužel bys já Ježíšem. Já jsem docela dostal fousy. Takže. Takhle to vypadá. Takhle vypadá. Já jsem viděl ten prostě, co si ukázal. Nebudeš spakovat ty lidi. Tak ani mě nebudeš pakovat, mě tu pavná. No dej si limonádku, Lucenko, potřebuješ limonádku. Nebudeš pakovat. No? Oni si o to ty lidi mám myslet, tak jsi zlá a krutá, že tady pakuješ. Já ne. Ty jo. Já takový zladičku. Tak ty jsi zladičku.
Já jsem hodnej. Já jsem hodnej. Co jsi to řekla? Ale jako to, že se tady kočkujeme, víme jenom my dva, takhle to vypadá, že se nejradši zastřelila. Nemůž prostě dovidět, žádný ty vole. Tak promiň. No, ty vole tam nedávej. Ty vole neříkej, ty vole. Přestaň říkat ty vole, aspoň ve videu. A ty se nebudu říkat a nebudu hodit teď ve videu, kdyby teda hodnou viděl. Lucinka bude papa? Co máš dobrýho? Cezar. Jo, to je od Juliusa Cezara, to byl římský císař. Já mám řízek, teda dneska nejedu žádný filety. To není řízek. Řízek je řízek. Vypadá krásně. V restauraci jsem ukazoval vlastně. Řízeček, řízeček. Co? Nebo nám tam ještě naplivou do toho jídla. Nemůžu. To ne, no. Tak jdeme jít. Máš dlak? Ne. Tak furt si objednáváš jídla. Aby na to nekoukala. Tak máš koukat. Koukej. Aby víš. Co tam máš? Teď se nacházím v pohádku, v sucharský pohádky. A tady máme perníkovou chaloupku, ježibabu a tady Jenička a Mařenku. No, že to je fakt krásný. Tady jsou šípková růženka. Může chrápe. Zajímavý chrápe. Tady je princ. Takhle. A tady nevím. No. A tady máme hříbky. Cože? Já se snažím. Zabereme koníky. Vidím koníků zadek. Koníků zadek. Nemám ho, co? Embrem. Jo. Jde do strany. Tady budou vidět naši konice. No, teď se vidět, no. Pak jo. Se pak můžu vychotit. Asi je. Mě bych hodit sem. Dobře, se to. Dobrej. Máte s ní? Pak jo. Jedeme. Jedeme. Užíváš si to? Jo. Budu tě. Jo. No jo, ty jo. Fakt jo. To si dám vystáhnout. Co? To je fantastický, že tam máme hotel. Sice už jsme tohle ty záběry točili z vláčku vlastně, ne? Ale tak mě to přijde hezký takhle. Hezká projíška, sice to pro kupky má. Ještě to pro kupitka. Pro kupitka, tak jo. Co jdete za dechu? Myslím si, že jsi nějaký ústej, když nás předejdeš. Kdyby jsme chtěli, tak tě tady jedna na to zjistí. No, oni by se rozběhnou, víš? Se rozběhnou. Já jdu ty koníku. Jistě, šepte. Vím tě strukturu. Jo, jo. Jo, tak jsme císař na polohu. Kdo, že? Holmes, Chris Holmes, nebo jak to řekl. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Co? Ty vole, teda ty vole se tady neříkne. Já tím teď nevím, jestli jsme tady byli najdu. Je to můj... No, přemýšlím. Přemýšlíš? Já přemýšlím. Já se tím, že jo. Jeden další záběry. Je tohle je co vlastně? To je ta fontána, ne? Je u té fontány, že jo? Jo, to je ta fontána, to je jako by... No vedle té fontány. To víš, jo? A jak se to jmenuje? No tohle místo. Kolonáda. Kolonáda. Budějovice. Tady jsou Budějovice, to jsou Mariánské Lázně. Ještě jsme Mariánka. Tohle je kolonáda, no. Co?
No, tak to tam jdeme do výhry. Kdyby tam zase pípl do Pršic. Řekni něco do telefonu. Vyfoj to. Už jsem tady... Pomalu, ale jistě se tento dokument chýlí ke svému konci. A mně vlastně došlo, že jsme celou dobu točili jen denní scény, přitom, jak jistě vidíte, tak Mariánský lázně jsou krásný i v noci. Možná vlastně ještě hezčí než přes den, no. Což je možná jsme mohli natočit. Miláčku, je čas jet domů. Tak zase někde příště.